Dnes prakticky po ránu, já jsem byl sice na jednání věžďáře, ale poté, co jsem se vrátil, tak jsem dostal se mě na stůl dopis a byl bych rád, abyste to vzali na vědomí a podle toho se také potom budeme muset taky jaksi zařídit. V Brně dne 23.6.2017. Velké Mezříčí, starosta Necit, radnická Velké Mezříčí. Vážený pane starosto, dovoluji si vás informovat o situaci s prodejem renesančního paláce na náměstí 11/13 ve vašem městě. Tato naše nemovitost již delší dobu k prodeji i vám, jako zástupci města, byla nabízena. Realitní kancelář, která má nemovitost na prodej, má vážného zájemce. V úterý 13.6. se prohlídky objektu zúčastnili i odborníci z památkového ústavu a vyslovili názor, že jelikož je objekt historickou památkou, byl by vhodný k pořádání kulturních akcí, výstav a podobně. Nabízíme vám proto ještě jednou tuto nemovitost ke koupi za částku 21 milionů korun českých, je však nutné jednat rychle. Tuto informaci vám sděluji proto, že se rodiny nás majitelů cítí být stále součástí města Velkého Mezříčí a máme zájem na tom, aby naše budova přispěla k rozvoji života ve městě. Děkuji za rychlé jednání a prosím odpověď do 10.7. S úctou Pavel Hajde. Tak, samozřejmě hned teď bych řekl, jak se říká lidově z voleje, prostředky na to teď aktuálně tedy nemáme. Ale předpokládám, že budeme o tom jednat. Je to takový dlouhodobý evergreen, nicméně ve světle toho, co si můžeme dovolit v rámci rozpočtu do 10.7. nejsme schopni zajistit finančně 21 milionů, kde bychom je sebrali. Takže za mě teď musím říct, řekl možná i smutně, tuto nemovitost si nemůžeme zatím dovolit. Jestli máte někdo jiný názor, nebo jestli byste našel někdo a našel by se zdroj na financování luteránského gymnázia, tak jsem s tím, ale já skutečně nevím, kde bychom ty peníze teďka aktuálně našli. Tak, magistr Blažek. Tak můj první dotaz k této nové informaci bude, dokdy je nutné odpovědět? Do 10.7. Takže je to šibeniční termín. Tam samozřejmě. Protože to je nová informace, která spíš asi trošku by zasloužila hlubší diskuzi, no. Než se teď nějak rozhodovat. Ano. Nicméně teď nevím, jaký je stav naší rezervy, ale je to strategické rozhodnutí, které si myslím, že to samozřejmě neprojednáme do 10.7., to chce zvážit ze všech okolností a víme všichni, že jsme si vytkli jinou důležitou věc, kterou chceme koupit, a to je pozemek za Svitem. Jo, takže tam, jestli si dobře vzpomínám, tak to byly ty naše priority. Bohužel tento dopis přišel, já vám to říkám, a jenom připomínám, že s rodinou Hajdových a Roučkových jsem jednal asi dvakrát už v minulosti. A ty požadavky na finance byly ještě vyšší. Už tehdy jsem tvrdil to stejné, prostě, že si to nemůžeme zatím dovolit. Si to můžu doplnit, říkám, to na hlubší diskuse asi v zastupitelstvu, ale vedle tohle objektu je nádherná proluka, která by nám propojila náměstí ze Svitem. Bez zesporu. Ale znamená to další most a další finance. Lávka, no. Tak tu budeme opravovat, možná. Jo. Dobrá, tak inženýr Rosa. Já to nechci rozebírat dlouho, asi lávku nebo průchod můžeme udělat domem dětí, tam máme svůj pozemek a jsme u řeky. Tam jde spíš o to se asi pobavit o tom, k čemu bychom to koupili, k jakému účelu bychom to využili, ale to je fakt na zvážení a možná není teď už prostor na tuhle diskuzi, jenom to dávám zamyšlení všem.
souhlasím s tím, že je to významný objekt v centru města. Na druhou stranu máme Jupiter klub, který jsme zrekonstruovali za hodně peněz. Zuška už je zabezpečená. Jestli bychom měli využití nějaké rozumné, aby jsme ty peníze účelně nějak investovali případně, to je jedna otázka. Druhá věc je, otázka je, k čemu ten nový investor, který to koupí, ten objekt bude chtít využívat, aby nás to potom nemrzelo, nezlobilo ve městě. Na druhou stranu je to zapsaná památka a on si tam nebude moc dovolit zase všechno. To jenom takhle rychle reagují na to, jak to teď bylo nastíněno. Tak, děkuji za doplnění. Jak už jsem se vyjádřil, já... Můj názor je takový, že asi s politováním hodním napíšu rodině Hajdovi, že v letošním rozpočtu tyto peníze nenajdeme a můžeme se tomu věnovat v rámci rozpočtu 2018. Přičemž správně tady zaznělo, že máme dva úvěry na Jupiter klub a také na D2. A tyto peníze, tyto úvěry budeme splácet ještě 8 let, jestli si myslím. Dobře vzpomínám. 2024. Tak. A jenom pro vaši informaci, také to s tím souvisí. Dneska proběhla valná hromada SATu. Na závěr valné hromady starosta Šmarda, starosta Necita, starosta Horák, všech tří menšinových akcionářů už veřejně na valné hromadě oznámil za nás, za všechny tři, že naše města mají vůli odejít ze společnosti, prodat svůj podíl.